je Routek. Takže ahoj, já vás všechny zdravím u dalšího unboxingu. Jak víte, sedím tady pod Ždákovským mostem na Orlíku a připravil jsem si takový proutek. Nový jsem si pořídil jsem si nový naviják a pořídil jsem si brýle. Takže první, co tady mám, je proutek. Je zabalen. Další je navijáček. Chvíli rozbalím. A pak brýle. Zvědavý. Na čím začnu? Začnu navijákem. Naviják přijde v krabici. Zabalený. V takovém obalu. Dále je tam nějaký návod. Přembalení. To je všechno. Tak teď se pojďme podívat na ten naviják. A je tady. Tak tohle je ten kousek. Je tady zaaretovaný takovým drátem obalaným, takže povolím. Tak. Má zajímavou kličku. Celkově naviják působí takovým solidním dojmem. Musím uznat, že se mu to docela povedlo. Pětadvacítka. A tady gumu, která je vlastně protiskluzová, když tam člověk navine silon. Brzda je docela docela rychlá, bych řekl. Točit se točí perfektně. No, co jsem držel v ruce navijáky od Foxe, tak jsem nebyl úplně jejich fanouškem, ale tohle je vlastně jejich značka navláčení Fox Rage. Vlastně zpátky tam přepnu okamžitý zásek. Co se týče kličky, tak ta se šroubuje, což mám fakt jako rád. Mám v zlé ruce, tak nenávidím takový všelijaký ty, že se musí tady povolovat ten šroub. Super. Co má takovou zajímavou jako vlastnost, které měly dřív všechny navijáky. A to se mi líbí, že jde překlopit takhle. Jo, že nemusím ho překlápět rukou, ale že opravdu točím a předělám. Je to takový drobný malý navijáček, líbí se mi. Co k tomu dodat? Super. Takže co se týče sundání té brzdy, ale to povolím, abych mohl sundat cívku. Takže cívka dole. Vidím, že ta na první pohled není nic plastového, kromě podložky, ale žádné uzubení, nic plastového není. Zase mi to líbí ten naviják. Je takový drobný, lehký. Jak říkám, důležitá vlastnost tohoto navijáku je to, že když nahazuju a překlapuju zpátky, tak to není taková ta, že to nešlo, jo, tady tohle, ale teď to krásně, jo, roztočím, překlopím, jo. Byl jsem na to zvyklý u všech navijáků, pak to některé firmy přestaly vyloženě jako dělat, ale pak mi bylo řečeno, že to navijákům jako úplně nevoní, tak jsem si říkal, dobře, OK, zvyknu si, ale tohle prostě zase nechci říkat stará škola, ale prostě je to pevný. Vidíte, že je to celé robustní docela. Jo. Čářský naviják. Je to Fox Rage 2500. Má nějaký popisky, jo.
samozřejmě tady jako ve všech píšou, že když ten naviják rozeberete, tak ztrácíte veškerou záruku, což za jistých okolností člověk je rozumí. Tam je pěkný naviják. Pak taková základní informace, že 16 mm vlastce tam leze nějakých 150 metrů. Já tam budu mít 23 pletenku, takže mi jich tam vleze, já nevím, třeba 100 metrů, což jakoby na vláčku bohatě stačí a nic víc nepotřebuji. Jako další mám tady připravený prut od Oxrage, obchodní označení Varior. Je to 15 až 40 gramů, medium. Ještě zabalený. Přiznám se, že jsem ještě ani neviděl. Tak ho vytáhnu teďka. Snažil jsem se mít takovou větší trošku gramáž, aby to bylo něco, co v klidu bude tahat štiku, sandáta, okouna, prostě nějaký univerzální proutek. Nechtěl jsem mít nic těžkýho, těžký mám doma ještě abůčka, tak tady mám vlastně tenhle proutek, pracování oček, docela dobrý, tak. Odpovědní označení, rukojeď, je klasicky zpracování. Tak tady máme na konci nějaký kousek korku, to mě zajímá. Takže to tady byla taková ochrana. Kousek korku, dekorace na závěr. Sympatické, jo? To je docela hezký, to se mi líbí. Tak, musíme si tam dát ten navijáček. Vypadá na tom dobře. Možná by tomu prutu seděla i 30 dobře, ale ta 25 bude stačit taky. Takže prut v celé kráse s navijákem. Super, tak. Máme za sebou, prut máme tady. Tady takhle odložím. Za chvíli si na něj namotám silon. Mám tady poslední krabičku. Jsou to brýle. Jsem to ještě otevřený neměl. Měl by být Mirror Blue, to znamená modrá zrcadlovka. A tyhle polarizační brýle by mi měly ukazovat, jako, jak to vypadá ve vodě. Takže v balení vám přijde zase další balení. Oxrage. A mám tam brýle. Jsou ještě taky zabalené. V konci je tam hadříčka na vyčištění a jdeme na to, pánové. Musím uznat, že na displeji nevidím vůbec nic, co se týče jako displeje.
Nicméně, co se týče vody, tak vidím líp. Jo. Tak to byl pohled brýlema. Samozřejmě výhled, co se týče můj, je výrazně lepší. Opravdu to dokresluje. Nevím, jak mi je slušej, ale připadají mi takový hezký. Prostě třeba jsem k vodě brýle, tak jsem si pořídil brýle. Takže krabička rozbalená, jedna, druhá od navijáku. Prut. A teď si to půjdu namotat a vytáhnu na chvilku kaprový pruty a zkusím to tady provláčet. Takže díky, že jste se dívali na tenhle můj unboxing. Je to od značky Fox Rage, vybavení na přívláč. Nějaká recenze až časem, protože teď jsem si to vybalil a třeba až budu mít s tím prutem zkušenosti a vytáhnu nějakou hezkou rybu, tak určitě přijde nějaká recenze. Mějte se krásně, děkuji za zhlédnutí. Nezapomeňte si tam dát odběr, like, si můžete dívat na další věci. Zatím, ahoj.